Takže čau lidi, já si tam u dalšího videa z GTA 5 online a dneska si ukážeme, jak vykrást vojenskou základnu. Ano, možná si říkáte, že to ale my tady máme zkušený profíky, pozval jsem si třeba toho Backstrixe a ty to určitě daj, takže Určitě dejte like, protože jsem ty youtubery strašně dlouho skáněl. A let's go home! Filipe, a pokud se vzít tank, tank vem. Ne, ale on, ne, to je blbý. Nebe, není. Ne, ale oni jsou na tom, to tam není. Oni ho mají. Ano, takže, no tak to nejde, to je velice špatné. Filipe, ale pojď jo, do ty stíha. Pojď do ty stíha, jdi. A doufám, že třeba jo, dám. Tentokrát dáme, že tu nejsou tanky. Nevidíme, ale tamhle už je jeden je, tamhle už jeden je. Ale to Filip dá, protože on je zkušený. Takže to by měl dát eventuálně a dal to vynikající. A tak Filipe, tak si něco ukáž, co umíš? Něco rozmláč, to bude nejlepší. Ne, to je v píči. A Filip to schytal a má po srandě. Tak. Hendy je sásno. Štěstí rám. Kámo, tam se... Ne. To se v píči. A Filipek vybouchnul. Ty vo. Ale... Lidičky, byl jsem docela dobrý. No, má pravdu, jako ale... Letěl jsem pryč, no. Ale pořád tě zabili, takže se to nepočítá. Co? Takže a Filip ještě jednou umře a budu hrát já. Dobrý, ne? Lidia, já budu určitě zkušenější. A do ty blbý základny nebudu chodit. Já vím, že jsme si to říkali, ale zkusíme nějakou best your challenge. Nějakou dobrou challenge. Filipe, nezkusíme zabít prezidenta. Ale z jakýho? Prezidenta. Nebo půjdeme na letiště, tam je to vojenské letadlo, jak jsi viděl, a oni po nás nepůjdou po Aldové. Tak to je dobrý, a vojáci? Ne, tam nejsou, do letiště normálně. No ale Filipe, já bych radši zabil toho prezidiáka. Ale z jakýho, třeba z letiště, nebo já nevím. Tam nejsou žádný. Ale prezidenta zabít. Bude. Ale tam není třeba. Na letišti já vím. Tam je. V GTAčku je prezident. Tam spíš hlídaj, pojďme. Mám 5 kilometrů. Ježiš. Tak to je šílej. Řekni, že jdu na letiště. A Filda momentálně jde na letiště. A doufám, že ho nezabijou. A doufám, že už jsem vám řekl, že hrajeme online. To jste možná poznali podle mapy. Aspoň doufám, ale dobře.
Lidi, aby se vám to nezdalo tak dlouhý, tak my to asi střihneme. Ale ne, nebo ne, to už, je, to už jsou jenom dva kiláky. Tak to nebudem stříhat, že jo, Filipe? No. To nebudem stříhat. To by bylo zbytečně těžký. Hej, Filipe, vem nějaký rychlejší auto. To je taká sra. Ale potom po mně půjdu polda. Jo, já jsem takový magor. Aspoň jim líb utečeš. A to je rychlý. No dobře, dobře. Pro vrtulník vojenský. A my jdeme pro vojenský vrtulník. To je docela odvaha. Ty vo, dva kiláky, ono to bylo 500, no to nevá. A vám si ty se nekeca. Po mě šlo, já vím, hráč. A Filipe, takže my. Ale to bylo hráč. No a? Ty, tak to není ale už fér. Filip. Můžeš taky třikrát. Vystřídej se. Ty nechceš dlouho, ne to Vystřídej se. Chceš hrát dlouho. Dobře. Pětkrát nebo desetkrát. Filipe, zmlkni, natáči. Ale lidi, to už by mohlo být pro dnešní video všechno a já vás teda zdravím a čau u dalšího videa.